Víte, že ta žlutá koule na obloze, které říkáte Slunce, bude za chvíli to nejstrašnější, co znáte? Podle posledních měření to vypadá, že se můžeme těšit na pořádný pečený hody. Rychle vytáhněte plavky, protože za pár desítek let už budeme jen v tunelech. Ale prosím tě, čo to trepeš? Já například milujem slunko. Tak si ho ještě rychle užij, protože už brzy bude lepší strčit hlavu do mikrovlnky. Ináč, tiež si počul, že taký kocúr sa dá usušiť aj v mikrovlnke. Tvůj smysl pro humor mě úplně zabíjí. Proto jsem sestrojil tohle auto s rušičkou mikrovln. A to je ta divná věc na streche? Jo, to je rezonanční cívka, která vyrovnává vlnění v dosahu 2 metrů. Mně to skôr připomíná. Neříkej to. To je strašný. Larsa Ulricha. Už o Larsovi nechci nic vědět. Pro mě je to hlavně bubeník. Na rytmus to teda má. Je čas se projet. Tak s touto anténou nikam nejdem. Nemůžeme to něčím zakryť. Kdybych to zakryl, nebude to fungovat. Dobré. Ale někde, kde nie je moc ľudí. Nechcem, aby ma s touto anténou někdo viděl. Na hřbitov. Čo? Na cintorín? To je to posledné, kam sa mi dnes v noci chce, já chcem pít. A co pak se to vylučuje? Po cestě na hřbitov ti koupím flašku. Co je? To nemůžu říct? Prosím vás, názvy značek a firem je skrytá reklama, jo? Ale já to nemyslím jako reklamu. Chci jen lidem říct, co mi chutná. No nic, koupím ti prostě dobrou flašku po cestě na hřbitov. Jo. To za kými uchylákmi sa tu vlastně bavím? Tancovat? Nie. Piť? Nie. Na cintorín! Sedej. Dokelu, kde má to autorádio? Neviem jazdiť bez hudby, nudí ma to. To je ta rušička mikrovln. Pust kazetu. A ty si myslíš, že sa mi stále chce počúvať tú tvoju jednu kazetu? Ja myslím tú novou kazetu. Jak to? Že o tom nevím. Ty máš novú kazetu? Kde? Jo, baby, strč tam tu kazetu a ukážu ti, co je rock'n'roll. Co to je? To je muzika, kterou bys měl začít poslouchat, kocoure. Neuvěřitelně to uklidňuje. To bol koho blbý nápad ísť sem? Ty se bojíš. Jasné, že nie. Prečo by som sa bála, veď je to tu celkom útulné. To je neuvěřitelný, kolik je tady hrobů. Kolik je mrtvých lidí. Měl bych o tom napsat knihu. Historie mrtvol. To tu ještě nebylo. Ty jsi nečítal Bibliu však, přiznaj se. No já chtěl, ale je to tak špatně napsaný. To už radši satanskou Bibli. Ano, ano. To byla prvá knižka, kterou jsem dočítala dokonca. Mala jsem 13. Tu knihu žerem. Já taky. Já taky. Dělej, kocoure, daj. Čo to tam vy dvaja robíte? Zabal ho do toho pytle. Hej, vy dvaja, ja vás počujem. Do kufru smím. Ja už som ale skončila. Pán zvukár! Pardon! Čo? Prečo stále počujem ten zvuk? To nejsem ja. Čo? Som rada, že sme odtiaľ konečne vypadli. A toto čo je za smrad? Já nic necítím. Já taky ne. Toto nie je možné. Smrdí to jak... To bude asi karburátor. Trochu se přehřívá. Jak mrtvola! Mrtvola? Co by tady dělala mrtvola? Hej, vy dvaja. Že jste zase někoho vykopali. Seš magor? Proč bychom někoho vykopávali? Priznajte se. Ne, nic takovýho. Já vám neverím ani slovo. Fakticky, s tím jsem skončil. Tak čo tu potom tak strašně smrdí? To bude ten karburátor. U všech rokových bohů loučíme se. Dívejte se příště. A já si jdem dať konečně pivo. Hej, v ledničce pivo není. Čo to... Jimmy? A prečo si taký fialový?